Takže, čau, a vítejte zpátky na potítku, kde se dnes podíváme na marxismus. Hlavně v literatuře. A jako obvykle, chci hned na začátek ujasnit, o co se mi bude jednat, protože určitá část mého publika po mně tohle téma, tedy marxismus nebo neomarxismus, už nějaký čas vehementně vyžaduje. Ovšem, většině lidí jde o to, podle toho, co mi píšou, že si oni sami uvědomují tu absurditu celé současné situace, kdy se označení neomarxista používá spíš jako nadávka nebo urážka prakticky pro každého, kdo není konzervativní pravičák, i když nemá s marxismem nic společného ve skutečnosti. Případně se nálepkou neomarxistický nahrazuje termín progresivní. Že? No a sečtělejší diváci, nebo prostě jenom lidi, kteří viděli třeba aspoň ty mé epizody o frankfurtské škole nebo tu diskuzi s Martinem Rotou a Patrikem Kořenářem, tak ti všichni chápou, že celá tahle současná posedlost domnělým neomarxismem je úplně absurdní už proto, že nejvýznamnější představitelé neomarxismu, dejme tomu Herbert Marcuse a Theodor Adorno, byli velice kulturně konzervativní lidi, kterým nebylo žádné téma vzdálenější a ukradnější než je feminismus, transgender, globální migrace nebo ekologie. Jo. A pokud někdo říká zkrátka, že marxisti jsou Joe Biden nebo Angela Merkelová, Justin Trudeau nebo náš Ivan Bartoš, tak k tomu můžou být jenom dva možné důvody. Buď dotyčný člověk v životě nepřečetl ani odstavec nějakého zasvěceného textu o neomarxismu, a Ben Shapiro ani Jordan Peterson se nepočítají jako odborníci na tohle téma, a nebo existuje druhý důvod a to je ten, že pravice používá označení neomarxista prostě jenom jako strašáka, jo. jako nálepku jakéhokoliv ideologického oponenta. Stejně jako levice občas používá označení neonacista pro jakékoliv oponenty na pravici, abychom byli spravedliví. Že? Nikdy to není černobílé. Zároveň, ale to zase není tak úplně jednoduché s tím, jakože, s tím neomarxismem, protože především v Americe, která už od války funguje jako nějaký žejo, kulturně politický hegemon, tak tam skutečně velká část těch progresivních myšlenkových směrů do větší či menší míry vazby na marxismus měla. No, všichni ti velcí, že jo, američtí bojovníci za lidská práva se považovali za socialisty. Jme tomu Martin Luther King nebo Malcolm X. A taky směry, jako je moderní feminismus, transgender, queer studies, teď úplně že jo, aktuálně se řeší kritická rasová teorie, tak tyhle všechny směry se do nějaké míry v marxismu inspirovaly. No. A podobně se dnes marxismem zaštěťuje celkem velké množství populárních politických figurek v rámci YouTube nebo obecně internetu. Lidi jako je Vosh nebo T.J. Kirk. Jenže u nich je zase problém s tím, že jsou to v první řadě baviči. Že? A k marxismu se podle mě hlásí spíš tak trochu strucu. Protože to je edgy a provokativní a kontrakulturní. Že? Zvlášť s ohledem na tu americkou celonárodně sdílenou fobii z marxismu, která sahá až do 50. let že? k mechkártismu kdy si pořádali takové moderní čar dějnické hony na kohokoliv, kdo byl jakkoliv napojený na levicovou scénu. To se dotklo i třeba některých českých emigrantů, že? protože prostě emigrovali z komunistické země. No, znáte to. A taky hraje roli to, že je dnes v online prostoru marxismus jednoduše módní, populární. Jo? Deset let zpátky fačel ateismus na YouTube, pět let zpátky to anti-SJW hnutí, dneska je to zase marxismus. No, za pět let zase bude populární, nevím, anarchokapitalismus, za deset let centrismus. A, že, prostě je to jenom móda svým způsobem. No. Ale opět celkem vzdálená od reálného neomarxismu. Každopádně tohle je tak komplikované téma, ale a je tak vzdálené od mé specializace, že o něm nechci točit klasický potítkový díl, kdy sedím sám před kamerou a mluvím. Na to bych potřeboval sehnat nějakého partiáka, ideálně nějakého sociologa nebo politologa, se kterým bychom se o tom mohli nějak trošku zasvěcení něj pobavit. Psal jsem docentu Pulmanovi, ale zatím ještě neodpověděl v době natáčení videa. A já můžu ze své pozice ale udělat aspoň to, o co teda půjde v dnešním díle, a sice vám můžu alespoň v rychlosti vysvětlit, jaký je vliv marxismu na literaturu, jak se projevuje v dnešní literární vědě, nebo v teorii literatury nebo literární kritiky. No a opět to je téma, které už jsem na různých místech zmiňoval několikrát. Je to tak rozeseté do všech možných dílů, ale nikdy se mu nevěnoval žádný ucelený díl, takže to dneska napravím. A asi budete na konci té epizody překvapení, protože zjistíte, že alespoň v rámci literární vědy, či prostě interpretace uměleckého textu, používá nejspíš většina z vás marxistické metody. Možná častěji než metody jakékoliv jiné literární školy. A přestože marxismus je už, že jo, kolik víc než 150 let stará teorie, tak v literární vědě se začal nějak systematičtěji uplatňovat až před stolety, ve 20. letech minulého století v Sovětském svazu, kde nejprve teda koexistoval s tou ruskou formalistickou školou, o které už jsem dělal epizodu, ale poté, co Stalin upevnil svou moc nad Ruskem, se nejprve kompletně zbavil, zbavil formalistů a záhy taky pozměnil marxistickou literární vědu ke svému obrazu tak, že ztratila jakékoliv vědecké cíle a měla sloužit jenom jako nástroj ideologické propagandy. Tomu se ale říká dneska vulgární marxismus, a nikdo ho nebere vážně. Dokonce ani marxisti současní. Takže skutečně hodnoté marxistické literární teorie tvořili buď autoři sovětského bloku, žijící v exilu, nebo aspoň mimo sovětský svaz, anebo vyloženě západní filozofové, kteří se k marxismu hlásili. Američani, francouzi, britové. A úplně v počátcích se marxistická literární teorie nebo se jí věnovali přímo ruští komunisti. Jo, mimo jiné Lev Trocký, to je všeobecně známá postava. I on se věnoval literatuře celkem na solidní úrovni. A jejich zcela zásadní přínos k myšlení o literatuře spočíval v tom, že jako vůbec první přišli s myšlenkou, že literatura odráží společenskou a ekonomickou situaci doby, ve které vznikla. Jo? Protože před marxismem existovaly vlastně jenom dva ucelené směry literární kritiky, Jednak především francouzský pozitivismus a jednak ruský formalismus. A formalisté, jak už víte, tvrdili, že chceme-li se pokoušet o maximálně objektivní literární vědu, musíme nechat stranou všechny mimoliterární faktory, mimo textové faktory a pracovat jen a pouze se samotným textem. Takže tam očividně doba vzniku neměla místo. A pozitivisti ti zase zašli do druhého extrému a zajímali je sice vliv politiky, ekonomiky a stavu společnosti, jenže je nechápali komplexně, ale pouze ve vztahu k autorovi díla. Tedy podle pozitivistů, pokud nějaký autor napsal román kritizující bídný stav pařížské nižší třídy, muselo to nějak souviset s autorovými vlastními zážitky. Teďka na Twitchi jsem, myslím, použil jako příklad, že dejme tomu, když napsal Zola zabijáka, tak prostě podle pozitivistů to muselo pramenit z toho, že měl nějaké špatné zkušenosti s alkoholem. Buď vlastní, nebo někoho vrodní. No. A marxisti, konkrétně maďarský teoretik Georg Lukáč, přišli s takzvanou literární teorií odrazu. No, no, teorie odrazu, myslím, s tou přišel už Lenin, ale v literatuře je jako první použil Lukáč. A ta teorie velice zjednodušeně říká právě to, že literární dílo není jenom čistě subjektivním projevem autora toho daného díla, ale že se do něj promítají sociokulturní okolnosti doby, ve které dílo vzniklo. A často dokonce i bez vědomí, či alespoň plného vědomí autora. Mimochodem, dneska se dejte panáka pokaždé, když použiju slovo sociokulturní nebo socioekonomický. A tohle vyzdvihování celé společnosti je mimochodem celkem typické pro všechny možné odrůdy marxismu nebo vyzdvihování vlivu společnosti. Jo? A myslím teda pro různé odrůdy marxismu v různých oborech i v různých dobách. Ať už je to sociologický marxismus, nebo marxismus 20. let, nebo současný marxismus. Jo? A úplně na nejširší rovině, to myslím intuitivně je naprosto srozumitelné, že marxismus, nebo obecně levice, je více zaměřený na společnost jako celek a méně ho zajímá individualita. No, případně tvrdí, že individuální zájmy se musí podřídit zájmům většiny. Ale tohle často nevědomé působení společnosti můžeme nalézt i v nějakých užších problémech. frankfurtská škola třeba tvrdila, že k vykořistování dělníku nedochází vědomě, že to není tak, že by byl ten továrník a priori zlý člověk, který se vyžívá sadisticky v tom, že dělníkům neplatí skutečnou hodnotu jejich práce, ale podle nich to bylo spíš dané celkovým nastavením společnosti, která k tomu ty kapitalisty a podnikatele nutí. Jo. A úplně stejně to funguje i teda v té Dneska tak probírané kritické rasové teorie, která opět v návaznosti na kritickou teorii Frankfurtské školy říká mimo jiné to, že lidé nejsou rasisti prostě od narození nebo proto, že by si to sami vybrali, ale že je to spíš tak, že celá společnost je vystavěná na rasistických základech a nevědomky a potutelně lidem rasismus vštěpuje. Aniž by si to lidi sami dokázali uvědomit. Vlastně proto je možné, že může mít jako rasistické nějaké předsudky někdo, kdo si o sobě vůbec nemyslí, že je rasista. A na velice podobném principu má podle některých marxistů fungovat i literatura. No tedy literární text nemá být nějaký výstřik geniality individuálního spisovatele, ale spíš výsledkem působení velice komplexních společenských vazeb a struktur. No, což samozřejmě ani omylem neznamená, že k tvorbě velkých děl nepotřebujeme velké autory. Jo? Jen to znamená, že ti autoři prostě netvořili v nějakém vaku, ale chtě nechtě museli nějak reflektovat situaci, ve které se sami nacházeli. Takže pokud při interpretacích berete ohled na to, v jaké době dílo vzniklo a jak se doba do díla promítnula, tak jste marxisti, literární. Gratulka. A tohle si můžete úplně bez obav přiznat. Jo? Nemusíte se za to stydět a není to tak, že když berete v úvahu dobový kontext, tak zároveň chcete stavět gulagy a jíst milionáře, že? Um, k tomuhle zcela zásadnímu přínosu marxismu uh, si můžeme přečíst, uh, co o tom říká Kenneth Newton, autor mé oblíbené učebnice. Uh, protože on je spíš konzervativní britský literární teoretik. A na rozdíl ode mě ho nemůžete podezřívat z toho, že na vás šije nějaké, nějaký marxisticko-postmodernistický podraz. Takže cituju. Významnou událostí současného myšlení o literatuře bylo uznání klíčového významu marxismu pro literárně vědnou diskuzi. Marxistická literární věda má samozřejmě dlouhou historii, ale až do nedávna, ta kniha je asi z konce 80. let, i z pravidla brali vážně, alespoň v Británii a Americe, pouze stoupenci marxistického politického názoru. To už dnes neplatí. Řada současných kritiků a teoretiků, kteří by se neprohlásili za marxisty na rovině politického přesvědčení, uznává, že marxismus hraje rozhodující roli v řadě hlavních otázek současné teorie a interpretace. No, konec citace. A marxistická kritika samozřejmě nezůstala jen u té původní Lukáčové teorie odrazu. Protože to je sice zásadní a znamenala změnu paradigmatu pro celou literární teorii, ale sama o sobě já se až příliš plocha. Nedokáže nám dílo vyložit ve vší komplexnosti. Protože kdybychom se omezovali jenom na sociokulturní vlivy nebo socioekonomické vlivy na dílo, sklouzli bychom zpátky k tomu takzvanému vulgárnímu marxismu, o kterém jsem už mluvil. No, třeba tady ten Newton, za kterého jsem teďka citoval, tak ten uvádí jako příklad vulgárního marxistu, britského teoretika, Christophera Codwella. A to byla mimochodem taky hrozně zajímavá osobnost Codwell. No, on padnul v boji proti fašistům ve španělské občanské válce, když za kulometem kryl ústup svých jednotek. Každopádně jeho knížka Iluze a skutečnost se uvádí jako příklad toho trošku zaslepeného literárního marxismu, až příliš ovlivněného ideologií, kde on třeba ve studii o jedné Tenisonové skladbě říká, Něco jako, že nevědomá bezcitnost tenisovy přírody jenom odráží bezcitnost kapitalistické společnosti. Bla, bla, bla. Jo. Z toho je, myslím, pěkně poznat ten rozdíl mezi tím, kdy skutečně citlivě posuzujeme, nakolik se doba promítá do díla, a mezi tím, kdy prostě jen chceme nezbytně nadspat svoji ideologii do interpretace. Nadspat ji kamkoliv je to možné. Jo, že Prostě bezcitná příroda, odrážející bezcitnou kapitalistickou Británii, to už je podle mě trošku přitažený za vlasy. A tohle samozřejmě můžeme vstáhnout na jakoukoliv, až příliš ideologizující kritiku. Jo, ani, ani omylem se to neomezuje pouze na marxismus. Zkrátka, pokud vám bude nějaký konzervativní kritik tvrdit, že nevím co, že Dantová komedie je nebezpečná progresivistická propaganda multikulturalismu, protože v limbu sedí s antickými filozofy taky Saladin, Ibn Rashid a Ibn Sina, jo. To by očividně bylo naprosté nepochopení toho, že Dante je zkrátka jenom považoval za mudrce, kteří středověké Evropě zprostředkovali Aristotela a Platón, Takže nemohl poslat někam do hlubin pekla, i když to nebyli křesťani. No. no. A, ale můžete taky v případě klasických autorů uplatnit některé prvky moderního marxismu, které jsem zmiňoval před chvílí, aniž by to byl prostě nějaký zlévolný výklad. No. Můžete číst kupce Benátského v rámci kritické rasové teorie a Usoudit, že nemá cenu říkat, že Shakespeare byl rasista nebo antisemita, za to ale má smysl konstatovat, že do Shakespeareova díla se promítal rasismus a imperialismus Anglie přelomu 16. a 17. století. Což je pravda. Jo. Toto jsem ostatně pořád dokola zdůrazňoval v těch loňských epizodách o umění jako nástroji propagandy, tedy že umění zkrátka vždycky sloužilo jako nástroj podporující nebo naopak podrývající různé dominantní ideologie, různé dominantní narrativy. Prostě na jedné straně jste měli feudální Evropu středověkou a autory, kteří psali o statečných rytířích a laskavých králích. Král Hartuš. Ale zároveň jste měli těžce klerikální Evropu s církví, která měla často větší světskou moc než feudálové. A autoři, jako třeba Bokačo, církev velice důsledně kritizovali. Každopádně poenta je, že ať už umělci hráli vládnoucím narrativům do karet, nebo se naopak pokoušeli působit na ně subverzivně, tak vždycky do svého díla dobovou socioekonomickou situaci nějakým způsobem promítali. A o tomhle opět psal už Georg Lukáč, tedy o tom, že umění na jednu stranu slouží dominantní ideologii a na druhou stranu je podrývá. No, on konkrétně psal o tom, že třeba romanopisci v 19. století, kteří z nějakého důvodu marxisty zajímají především. Takže oni na jednu stranu reprodukovali skutečnost očima buržoázní ideologie, ale na druhou stranu taky upozorňovali na její vnitřní kontradikce, na její vnitřní rozpory. Podívejte se nevím, na Emu Bovaryho třeba, to je krásný příklad. No a ale tohle upozorňování na to, že se do literatury promítá i dobová politika a ideologie, to byl sice důležitý objev, ale očividně se od něj musela marxistická kritika někam posunout. Protože tohle pojetí dokázali do svých teorií celkem rychle začlenit i představitele dalších literárních škol. Jo, ne všichni, ale jo, i jako Čechy by nás měl na prvním místě napadnout pražský strukturalismus, což byl první z literárních směrů e, mimo marxismus, zaměřený primárně na dílo, který do svých teorií začlenil právě i společenskou funkci umění. Jo, konkrétně Jan Mukařovský to udělal ve studii Estetická funkce norma a hodnota jako sociální fakty. No a když mohly ostatní školy absorbovat marxismus, tak logicky museli začít marxisti absorbovat ostatní literární školy, vypůjčovat si od nich různé postupy a techniky. A v tomhle ohledu bylo zcela zásadní dílo francouzského marxisty Louis Althussera. Mimochodem zase jeden úkrok stranou, ale Althusser byl učitel mimo jiné Michela Foucaulta nebo Žaka Derrida. A přestože ti ho později víceméně zavrhli, přesto se dnes kvůli tomu drží ten příběh, že postmodernisti byli zároveň taky marxisti. No. A Althusser řekl, že OK, Lukáč byl šikulka, přišel z teorií odrazu, ale v naší době už takový přístup nestačí. Kdybychom všechna díla vykládali prostě jen jako reflexy ekonomické situace, tak by nás pěkně rychle převálcovali kritici že z ostatních škol. Z kostnické školy, strukturalisti, noví kritici. No a všechny ty ostatní vlivné skupiny literárních teoretiků, kteří měli komplexnější systémy vytvořené. A v jeho díle představovalo nejdůležitější zlom to, že se přestal soustředit na vliv ekonomické situace na umění, že přestal vidět umění jako reflexy prostě boje mezi těmi třídami různými společenskými, ale tvrdil, že literární dílo odráží společnost absolutně komplexně, že do sebe pojímá všechny možné její aspekty a že umělci nekritizují jenom rozdíly mezi společenskými vrstvami, ale že reflektují taky dobovou filozofii, různé soupeřící ideologie, módu, názory a co je nejdůležitější, tak i literaturu. A tak zatímco starším marxistickým literátům můžeme celkem úspěšně vyčítat, že přeceňovali vliv společnosti na literaturu, tak Althusser se tenhle problém pokusil napravit tím, že do hry přizval i formální literární prvky. Prostě verš, rým, že všechny kategorie v proze, které můžeme hodnotit, čas vyprávění, postavy a tak podobně. Tedy nějaký vulgární marxista to není termín, dobře, zastánce vulujárního marxismu, by, dejme tomu, mohl napsat, že Machu v máje představuje útěk do přírody a sice útěk před světem průmyslové revoluce a třídní nespravedlnosti z ní pramenící. Oproti tomu, ale Alduzer či nějaký jeho žák, oni sice nebudou přeceňovat máchova genia a máji budou chápat jenom jako díl vycházející ze své doby, ale pojmou to daleko komplexněji. Upozornění na dobové vlastenecké úsilí, na celoevropskou tendenci romantického úniku do přírody, kladení důrazu na vzpůru či autoritám, že jo, titanismus. Ovšem, vezmu potom v úvahu i ryze literární aspekty, tedy mimo jiné popularitu Jambu, třeba. Takže marxista vám nebude tvrdit, že mácha v záchvatu geniality že ho napadlo napsat první českou, plně funkční, jambickou, básnickou skladbu, ale spíš vám řeknou, že v Máchovi se propojil básnický talent, přehled o světové literatuře, ale zkrátka i to, že na něj měla vliv dobová literární móda, populární umělecké postupy. Ale taky ekonomická a politická situace. Tohle všechno. A opět, v tomhle smyslu jsem zkrátka svým způsobem literární marxista. Protože osobně nemám potřebu úplně dělat z básníků nějaké geniální nadlidi. Chápu je spíš jako bez talentované a těžce pracující, ale přeci jen v první řadě talentované a pracovité produkty doby, ve které žili. No a Alduzer a ještě spíš jeho žák, Pierre Macherey opět se omluvám všem Štěnářům pokud nějak ničím jejich jména, e, tak oni pak přišli s dalším konceptem, který posunul marxistickou teorii ještě hlouběji do celého literárně vědného diskurzu a udělal z něj to, o čem předtím mluvil v téme Staci Newton, tedy všeobecně přijímanou větev literární teorie, kterou berou zcela vážně i lidi, kterými marxismus jako ideologie je jinak absolutně cizí. A tenhle koncept spočíval v tvrzení, že interpretace textu by neměla spočívat v tom, že se ho pokoušíme vysvětlit. Tedy interpretace nemá být o tom, že vezmete text a začnete říkat, že tohle znamená tohle, tamto je metafora toho, a tenhle motiv symbolizuje tohle. Takže ve výsledku dílo znamená, dejme tomu, kritiku carského Ruska. Nebo nedostatečnou bezpečnost na ruských železničních stanicích. No a Mašerej oproti tomu říká, že my, jako literární kritici, se nemáme pokoušet dílo vysvětlovat, že potom nakonec vždycky nutně sklouzeme k tomu, že provedeme jakýsi školský referát, který schrne její knihy, její formální aspekty a nakonec předvede nějakou interpretaci, ve které se pokusí schrnout význam díla ve třech větách. Hemingwayův stařec a moře s láskou a pokorou zobrazuje bezmocnost individuálního člověka tváří v tvář v neskrotné přírodě. Takhle nějak by nejspíš vypadal vývar z patosu a středoškolského pozorství. Jenže kdyby skutečně stačilo dílo interpretovat s takovým způsobem, tak by mohl Hemingway toho starce a moře napsat na dva odstavce. Byl jednou jeden rybář, ulovil velkou rybu, ale sežrali moje žraloci. A na tom pěkně vidíte, jak je individuální člověk bezbraný ve vztahu k přírodě. Konec. Dejte mi nobulovku za literaturu. Že? Takhle to nefunguje. A namísto toho, marxisti v 50. a 60. letech říkali... Že teda se nemáme snažit vysvětlit význam díla. No tak já jsem řekl několikrát, že ne, nemáme vysvětlovat, on sám používal slovo vysvětlovat. Ale dobře, ale že nemáme mluvit o interpretaci díla, ale máme spíš psát o tom, co dané dílo determinovalo. Jo? Jinými slovy, proč to popisované dílo vypadá tak, jak vypadá. A Starce a Moře zmiňuju proto, že jsem ho na potítku zpracovával a myslím, že je to jeden z dílů, kde uplatňuje marxistickou metodu úplně nejvíc. Protože si možná vzpomenete, že v té epizodě popisuju spíš nějaké širší společenské okolnosti. Tedy třeba ten pocit, že staří mistři přestávají mít své místo ve společnosti kvůli tomu, že tu jejich práci začínají nahrazovat stroje. No a to se tam projevuje jak přímo na té situaci, kdy rybář potká ty chlapíky na motorových člunek s rádiem, i když on sám poctivě pádluje a loví harpunou. Ale taky se to projevuje na více metaforické rovině. Mluvil jsem o tom vztahu Santiago k tomu stárnoucímu baseballovému hráči Joe DiMaggiovi. A mimochodem celá vážně, ta epizoda mnohem víc odpovídá skutečné marxistické kritice, než třeba ten díl, který jsem pojmenoval Harry Potter a Karel Marx. Protože to bylo samozřejmě jednak sranda, byl to aprílový díl, ale hlavně jsem tam předváděl něco ve smyslu, jak si nejspíš představuje marxistickou kritiku někdo, kdo neví něco o marxistické kritice. Ale abych teda nějak shrnul, co byste si zatím z tohohle videa měli odnést, tak první generace marxistů v čele s Lukáčem provozovala tu tzv. teorii odrazu. Jejímž cílem bylo ukázat, jak se do literárních textů promítá socioekonomická situace doby. A jak texty s dobovou ideologií buď souzní, anebo se ji naopak pokoušejí rozvracet. A to je samo o sobě velice užitečný přístup k literatuře, i když není dostatečně komplexní. No a druhá fáze marxistické kritiky, reprezentovaná především tedy Althusarem a Mašerem, tak ta už si uvědomuje, že teorie odrazu k důkladnému čtení textu nestačí. A taky obohacují o strukturalistické či formalistické postupy. Víc se zkrátka věnují technickým aspektům díla, ale od většinové literární kritiky té doby se liší tím, že odmítají interpretaci jo, jakožto pouhé přeřikání děje. A větší důraz skladou na to, jak a proč dílo vzniklo. No, a zatímco ta první fáze marxismu ve vztahu k ideologiím postupovala tak, že předpokládala v každé době nějakou jednu dominantní ideologii a literatura ji měla buď sloužit nebo ji naopak vyvracet, tak i v tomhle ohledu je druhá fáze mnohem promyšlenější a účinnější. Myslím, druhá fáze marxismu. Vede především Macherej se opět vrací k tradičnímu marxistickému termínu kontradikce a říká, že každé dílo vychází ze směsice různých ideologií, které v době jeho vzniku působily. A že úkolem literárního vědce má být nacházet v díle právě různé protimluvy, kontradikce. Jejichž pomocí pak dokážeme odhalit, jaké ideologie na to dílo působily. Ať už vědomě nebo nevědomě. A mimochodem, já nechci kecat, ale pokud se nepletu, tak Mašery byl vůbec první literární teoretik, který přišel s tou myšlenkou, kterou tady na tom kanále propaguje celkem vehementně, že nemáme pracovat jenom s tím, co v textu je, ale taky s tím, co v textu není. Tedy s tím, co autor vědomky i nevědomky zamlčel, nebo se prostě jenom rozhodl nezdělit. Protože pokud máte, dejme tomu, nějaké dílo, které vzniklo během druhé světové války v okupované zemi a o válce se tam nemluví a je to veselá knížka, dejme tomu v Saturnin, tak má pro nás, jakožto interprety, smysl se ptát, proč v Saturninově není zmíněná válka a proč ho napadlo za Heidrichiády sepsat komický příběh o lišáckém sluhovi britského typu. A tohle už jsou vyloženě mimo literární záležitosti a chápu, že některé literáti je záměrně ignorují. Protože autonomie umění a blablabla. Bla, bla. Ale rozhodně nám takové otázky můžou čas od času odhalit o knize nějaký zajímavý detail, který se v rámci jejího celku může ukázat jako klíčový. On mimochodem Mašerej přímo odkazuje na Freuda a na to jeho nevědomí nebo podvědomí. Vlastně tvrdí, že zamlčované části literárního textu odpovídají těm potlačovaným vzpomínkám v našem vědomí. A že stejně jako v procesu psychoterapie je jedním z je vlastně základním úkolem terapeuta, ty potlačené vzpomínky, že jo, nějak dostat na povrch, aby se pak mohly léčit. No dobře, vzpomínky nejdou léčit, víte, jak to myslím. No a to též tvrdí mašery o literatuře. Jo? Že prostřednictví těch zamlčených informací, když vlastně zjistíme, o jaké informace se jedná, tak tím můžeme zjistit o té době vzniku ještě víc, než přímo z toho textu, přímo z toho, co tak něho obsahuje. A opět, tohle mi přijde trošičku přitažené za vlasy, ale tady taky prostě nejspíš hraje roli jedna z mých vlastních ideologií. A sice odpor k Freudovi jak psychologi, jako vědeckému oboru celkově. No. A mimochodem ještě ti z vás, kteří se v literární teorii trošku víc orientují, tak asi zbestřeli, když jsem řekl, že podle Mašereje máme v textu hledat různé kontradikce, protimluvy. Protože vám možná docvaklo, že to je jedna z hlavních premis postmoderní literární kritiky. Ale ne, to neznamená, že marxismus a postmodernismus jsou nějak příbuzné, i když někteří vědci tenhle vztah naznačovali. A tím myslím i seriózní literární vědce. Ale já tam skutečné vazby nevidím, protože marxismus hledá kontradikce proto, aby odhaloval ideologie. Zatímco postmoderna hledá kontradikce pro to čistě uličnické potěšení ukázat, že literatura nedává smysl a smysl nedává ani to o literatuře psát. Zkrátka, že jo, když máte dva zahradníky, a jeden sbírá švestky na marmeládu, a druhý na slivovici. Tak sice oba sbírají švestky, ale těžko mezi nimi můžeme nacházet jiné jakékoliv vazby, že? A stejně jako ty švestky hledají marxisti i postmodernisti kontradikce, ale mají s nimi pak úplně jiné záměry. Dává to smysl? Podle mě tedy celá dobrá metafora. To teď budu používat, až se mě zase někdo zeptá na postmodernistický marxismus. No ale dobře, tohle by byl velice kondenzovaný výklad o prvních dvou fázích marxistické literární teorie a na závěr bychom se měli přiblížit trošku blíž současnosti. A tady je podobně jako v jiných oborech ten problém, že čím dále v dějinách postupujeme, tím komplikovanější to s marxistickým myšlením je a tím větší množství významných autorů bychom museli probrat, abychom dostali nějaký komplexní obraz současné marxistické kritiky. A tak dnes budu muset bohužel vynechat některé zásadní autory, především Terryho Eagletona, a jeho knižku Kritika a ideologie. K tomu možná dáme vlastní epizodu. ale ona zase jako nepřináší nic až tak nového. Spíš se Eagletonovi jednalo o rozvíjení myšlenek starších marxistů. A namísto toho vám ještě řeknu něco málo o díle Frederika Jamesona, který se zase sice taky hlásí k marxismu, ale záběr jeho myšlení marxismus mnohonásobně přesahuje. A mimochodem, pokud si chcete přečíst skutečně fundovanou a chytrou kritiku postmodernismu, tak Jameson je jeho velký hater a své kritiky postmoderního myšlení schrnul v knize Postmodernismus a nepkulturní logika pozdního kapitalismu. To je podle mě nejzásadnější kritika postmodernismu, která dosud vznikla a nemusím už doufám vyzvyhovat z toho, že jejím autorem je marxista. Každopádně ale dnes máme mluvit o literárním marxismu. A v čem tedy spočíval Jamesonův příspěvek k jeho rozvoji? No, on pokračoval v trendu, který započal už Mašary. A sice ve snaze propojit marxistická východiska s metodami jiných literárních škol. No, aby tak dokázal vytvořit systém, který se dá aplikovat při interpretaci jakéhokoliv typu literatury a literatury kterékoliv doby. A to tak, abychom se jako marxističtí interpreti nemuseli omezovat jen na hledání ideologií v textech, či hledání vazeb mezi textem a dobovou socioekonomickou situací. A on se v podstatě pokusil propojit marxismus, strukturalismus, formalismus, i teorie archetypů, ale taky vlastně existencialismus. Protože Jameson byl v mládí velký obdělovatel Žána Paula Sartra. Jakkoliv jsem si samozřejmě vědom, že něco jako existencialistická literární kritika ani pořádně neexistuje. No a v tomhle ohledu je nejslavnější Jamesonovo dílo knížka nazvaná Politické nevědomí. A na ní je zajímavý především to, že aby dokázal Jameson udělat z marxistické metody kritiku na stejné úrovni jako jiné literární školy, musel narušit úplné fundamenty marxistického myšlení. Co tím myslím? No, u všech ostatních autorů, o kterých jsem zatím mluvil dneska, jsme nakonec vždycky dostali v té či oné formě tezi, že umění vychází ze socioekonomické situace. No a oni tohle prostě museli říkat proto, že podle tradičního marxismu že je ta tzv. ekonomická základna, a zatímco složky nadstavby jsou jí determinované, že prostě všechno vychází z výroby a všechno, co je v nadstavbě jako náboženství a filozofie, takže to je vždycky prostě určované tu ekonomickou základnou. No. A Jameson je pokud vím první marxistický kritik, který tuhle myšlenku narušil. A v podstatě tvrdil, že společenské vazby se nezrcadlí v literatuře, tedy že literatura nereflektuje tu základnu, ale že umělecké texty a dějiny existují v neoddělitelné závislosti. Že nemůžeme prostě vzít dějiny a jejich prostřednictvím vykládat literaturu, jak to dělali starší marxisti, ale že naopak dějiny můžeme vykládat pouze v případě, že známe dobovou literaturu, či obecně dobové umění. A tím samozřejmě neříká, že když jste historik, můžete psát dějiny pouze prostřednictvím interpretace dobové literatury. To je nesmysl. Ale říká jenom to, že i při psaní dějin nemůžeme opomíjet jo, literaturu. Takže podle Jamesna to nebylo, dejme tomu, v Itálii tak, že by se futurismus zhlédl ve fašismu, ale že bychom se spíš měli pokoušet o to, pochopit fašismus prostřednictvím četby futuristických textů. Jo. A opět s tímhle tvrzením asi můžeme polemizovat, ale není to podle mě něco, co bychom mohli jen tak jednoduše odsoudit jako nesmyslné tvrzení. Hm. Každopádně vidíte, že ačkoliv se u mladších marxistů změnilo chápání vztahu mezi dějinami a jejich literaturou, pořád ještě zůstává ten samotný vztah v centru jejich uvažování. Vztah mezi literaturou a dějinami. Nebo literaturou a dobou vzniku. A dodnes zkrátka platí, že žádná jiná literární škola se nezabývá vztahem mezi historií a literaturou tak intenzivně jako marxistická teorie. Takže můžete úplně klidně začít šířit paniku mezi svými konzervativními kamarády, že marxismus se dnes běžně provozuje na základních a středních školách. Protože při nejmenším v případě výuky dějin literatury, to, to, je prostě pravda. Každá učebnice vám vždycky na začátku kapitoly prostě že jo, začne výkladem o historickém kontextu. Nemám ale pocit, že by se učebnice kdo ví, jak věnovali čtenářské recepci. Jak to dělá kostnická škola. Tam je vždycky schrnuté maximálně na dvou řádcích. Že jo? dobová kritika odmítla Machův A nebo že by učebnice, že by se kdo ví, jak věnovali pečlivému zkoumání formálních struktur textu, jak to dělá strukturalismus či formalismus. Nedej bože, aby se středoškoláci učili odhalovat, že literární texty nedávají a ani nemohou dávat smysl, jak to prosazují soudruzy po A dobře, mohl bych pokračovat s dalšími autory, nebo i tím, jak Jameson mluví o ideologii v literatuře, ale to už se necháme na jindy. Přišlo by mi skoro škoda neukončit tohle video konstatováním o absolutní dominanci marxismu v diskurzu středoškolské výuky literatury. Takže to už na tomhle místě radši zabalím. A jinak to znáte. Pokud se vám video líbilo, nebo jste se něco naučili, dejte nám jeden socialistický like. Můžete taky přidat nějaké grožovázní či feudální komentáře. Čekněte náš Instagram a Facebook, které až se dostaneme k moci, tak se státníme. A Zuckerberka pošleme do Gulagu. Můžete nás taky finančně podpořit na Patreonu, protože ta revoluce se prostě sama neudělá, že jo? Je potřeba ji nějak financovat. Každé úterý a čtvrtek streamuju od půl sedmé na Twitchi. A jen chci poznamenat, že kanál na potítku je provozovaný zcela v duchu neomarxistické myšlenky o firmě vlastně na zaměstnanci. Já i Dan si dělíme výdělky volným dílem a společně vlastníme i prostředky výroby. A mimochodem už máme skoro hotový nový merch. Příští týden už ho nejspíš budu moc ukázat v příštím videu. A to je pro dnešek všechno. Na zdar. Nebo vlastně čest práci. Z jiskry vzejde plamen.